Ahoj lidi, vítám vás v další části mého let's play na hru Section 8 Prejudice. V minulé části jsme tu sjeli výtahem a napadli nás nepřátelé, takže pokračujeme dále. Takže tu můžeme vidět ty nepřátelé. Tak a můžeme se rovnou vrhnout do bitvy. Tak. Máme tentokrát základní zbraně, pistola, kulomet, samopal nějaký. Tak a pokračujeme, tady máme další. Pistole je docela silná. No, nebudu si dělat srandu a půjdu rovnou. Dlouho jsem tu nedělal let's playe, neměl jsem moc času. A teď ho mám více, takže si můžete na co těšit. Tak. Všechno zničeno a můžeme pokračovat dále. Tak. Snad mě slyšíte. No. Teď musíme jít stop jailbreak, musíme zastavit nějaký jailbreak, nevím. Přesně, pustíme overdrive. Se to zas uzavře. Tak a jdeme. Vidíme další nepřátelé. Tak. Tak, další. Tak. Tu je další. Tu máme nějakou loď, která vypustila ty nepřátelé. Tak. Tak, tu máme pěkně. No. Kamoši zabili. Tak, a ještě tu nikdo. Tak, tu jdeme nahoru. Tam máme nějakého kámoše. Přesně nevím, jak se ten jmenuje. Jo, máme tu generála Stonea. Headshot. No, musíme teď nějakou loď ochránit, si pamatuju. No, jo, už tam jdeme. Tak, tam myslím, že za těma dveřma je ta loď. Tam ještě ne. Uvidíte sami, uvidím já sám, uvidíme všichni. Tak, jo, ne, jo, je tu, myslím. Je tu sniper, přátelský, aspoň že tak. Tak. Checkpoint. No, tam máme jednoho. Sniper to vyřešil. Tak, tu máme tu loď. Ty jo, se střelili. No a zničili obě lodě. Takže je velmi špatné. Tak. No, tam jsou. Si přebiju. Tak, tu máš. No, tam mám ještě. Vidíte, na tři rány pistoli. Dobrý. No, tu máme tu loď, jo. Tu je přesně. Ty. Co se stalo? Aha, to se mělo stát. Jsem si říkal. Co tu střelilo? No. Super teda. Loď nám tu spadla přímo před oči. No. Aspoň, že nás nezabila. To je ten Matthews, náš kamoš. Tak a teď je ta loď tady, myslím. Jo. Přesně. Teď nevím, jestli budu točit dvě části po 12 minutách třeba. Se mi to vyplatí. Postupně dávat ty party, méně minut by měly. A nebo 20 minut, no nevím ještě. Zkusím to udělat. Sakra, střelil jsem kamoše.
Musíme teď chránit tu loď, má životy nad sebou. No jo. Tak, to jsou další, tady z boku. Sakra, přebíjí. No a radši, aby jich nezničili. Jinak asi zítra natočíme Medal of Honor. Tak, loď je ochráněna a my se můžeme radovat jenom, protože bude další mise. Tak, teď odlétáme k další misi. Točíme, točím 6 minut v pohodě. Tak. Já už vím, natočím to na dvě části, budu točit 25 minut, každá část 12 minut. Už vím, udělám to tak. Tak, teď jsme v misi v zimě. Opět vyletáme. Tak. Máme pěkně bílé brnění, snajperku, kulomet, náš kamoš právě zabil nějakého typka druhého. Tak já mám taky nůž, což je veliká výhoda. Nůž jsem si strašně odbylíbil v této hře. Něco jako v Call of Duty na jednu ránu. A ještě někdy jsou komba. Manual setting requires a hold of buttons. Celý ten dobré. Sice nevím, jestli... Jo, dobré. Tak, tu máme... Tak, ukázka. Tu máme toho Matthewse, kamoše, který nám pomáhá do konce hry skoro. Tak, teď musíme odstřelovat nepřátelé, zatímco Matthews tam bude něco deaktivovat nebo aktivovat. A já budu odstřelovačkou killit, což je pro mě super, protože za odstřelovače to je mé nejoblíbenější povolání ve všech hrách. Mám nejradši quickscope, když jde, v této hře myslím, že nejde. To je vlastně jedno, protože tu se trefíte částečně i bez zaměření. Quickscope, prostě super, tu ho zabijeme pěkně zezadu. Tak, pěkné kombo. Tak, tu máme dalšího, to taky můžu zabít zezadu. No, nebylo kombo, ale zabil jsem ho. Tak, a teď musíme chránit Matthewse, který je tam. Tak, no, super. Dobré. No, sakra, přebím. No, teď se to přebím. No a ještě tam je jeden. Tak. Matthews má volnou cestu. Už tu nikdo není. Musí ale aktivovat tři. Ty jammery nějaké. Nebo deaktivovat, teď vůbec nevím. Tak, tam jsou další pěkně. Tak. Má volnou cestu opět. Ne, tam byl vzadu, ještě jsem zahlédnul. No, tak to je horší, raketomet. Dobré. Tak. Další jammer. Tak tam vzadu budou.
Tak, tam. Tak zkusím. Tak. Tam vzadu. Sakra, to je moc daleko. Nevadí. Protože... Kdyby to byl tak quickscope, což... Tak... Matthews má volnou cestu, myslím. Nice shooting.